Pošlete své oči do lázní. Do Fokusu. S naším dioptrickým tarifem Oko vám zdarma změříme zrak každých 12 měsíců. A kdykoliv budete potřebovat, okamžitě vám obroučky vyměníme za nové. A každé 2 roky si navíc můžete vybrat nové jen za korunu. Nechte své oči hýčkat s dioptrickým tarifem Oko úplně pro každého. Oko. První dioptrický tarif vám přináší Fokus.